Ahoj všichni, já jsem Rozalie, vítejte u dalšího videa ze série Clash Royale. Dneska si zahraju opět vaše deky, mám tady nachystaný 4 z nich, takže uvidíme, jak mi to s nima půjde. Některý jsou hodně zajímavý, bude zase sranda, doufám, že to nebude propadák a zase všechno neprohraju, dost kecání. A ještě tady mám nachystaný truhly, mám tady nachystanou crown chestu, tak si to pak na konci videa otevřu a budu doufat, že mi tam padne nějaká legenda. Tak jdeme na ty betly. První deck, který budu zkoušet, mi poslal Atko. Je to Golem Dex Furnace, Baby Dragon, tady je Mušketa, pak tady je Knight a tady ti Guardi na obranu, Záp a Klon. Posílal mi i taktiku, že za Golema mám dát Baby Draka s Mušketou a až se dostanou k věži, tak to naklonovat. Myslím si, že by to mělo být v pohodě, tady ten deck by mě mohl sedět, tak dáme rovnou ten battle. Jo, to není dobrý, to není ani trošku dobrý. Pošlu si Gardy semka. A jsem bez věže, dívejte, jsem bez věže. To bylo rychlý, jsem bez věže. A ještě mi skočí tady na tu furnace. Takže super. Tak jo. Já myslím, že jo. Věž je zničená, takže v pohodě. Já jdu bránit, posílám mušketu na bránění. Otázka, jestli jsem si měla dát toho golema, ale asi jo, co jinýho. Dám si semka Guardy. Dám si semka draka. Knighta. Jako dobrý, odvedlo to toho Mega Knighta, tak asi dobrý, se divím, že jde až tak dozadu, to jsem ani nevěděla, že jde takhle až dozadu. Dávám tady zap. Zap jsem tam hodila. Dávám tady Mega Knighta. Guardy. A zap. Jo, já myslím, že dobrý. Dávám tady mušketu na obranu. Draka. Já myslím, že bych měla jít spíš na druhou, víš. Dávám tady Knighta. Dávám tady zase Furnace. Ale tam furt háže toho Mega Knighta. Mušketa. Tady si dám zap. Se Knight. Dobrý, nikam neskočil. Tak, Baby Draka, Mušketu, Furnace zase a já asi čekám, nechávám si nabít elixír a asi to bude remíza. Takže Atko, děkuji, já myslím, že to je fajn deck, hrálo se mi s ním dobře, uhrála jsem to na remízu, ale myslím si, že to nevadí, body jsem s ním nestratila, takže dobrý. Další deck, který budu zkoušet, mi poslal Jenda, tady v tomto decku je velká peka, klasický Wizard, jsou tu i Barbariáni, je tu Exeek, pak je tu Minion Horda, 2 spely a na obranu Skarma. Já si myslím, že s tou pekou by to taky mohlo být fajn. Se dívám, že ten minulý deck stál 3,9 a teďka tady tento deck stojí 4,6. To je jako na mě hodně drahý tady to. Tak uvidím, jak se mi s ním bude hrát. Dávám rovnou battle. Tady bych si mohla hodit fireball na ní a potřebuju tam dát peku a na peku už nemám elixír, takže nic. Takže já si semka pošlu takhle na obranu. Já myslím, že to bude stačit takhle. Nebudu pitovat elixír. Jo, v pohodě. Tady si dám teďka peku. Tak,
On na mě poslal lock, tak to si jako moc nepomohlo, tak chystám si zap. Jo. Ale Pekka jde pořád dál, jo, a on si tam poslal tady ty miniony, takže už vím, co hraje. Takže docela na prd, dávám si mága. Tady ta banditka, ta je dobrá, to je dobrá. Tu nemám. Má taky barbariány. Má vyšší level, takže mi je pěkně vydrtili. Takže je zase u mě, já jsem se k němu vůbec nedostala, vůbec, ale... Nic, asi prostě semka dozadu postavím Pekku, ať jdem. Ať nevyplýtvávám elixír. Tady si dám skeleton army na obranu. Za Pekku si dám mága. Tady si dám zap na tu bičku. I když zap jsem si měla nechat na tu minion hornu nebo něco takového, ale já jsem potřebovala, aby mě neútočila. Dám si tady minion... Oh, minion hornu, barbariány. Plácám blbosti opět. A tady si pošlu teďka ještě ty miniony. Jo, to se povedlo, super. Teď si hodím fireball. Fireball na něj hezký. Jo, dívejte, jsme tam, zabili jsme mu věž. Jo, to bylo dobře zahraný, to bylo dobrý. Teď si dávám na obranu. A dávám skarmu, ne, nechci, aby mi to zabil, dávám zap, ne. Je sekundu před koncem, jsem udělala chybu, sekundu před koncem. Taková škoda. Dávám fireball tady dozadu. Je, dávám tady zase skarmu na obranu. Skarma, ne, mák, ne, zap, říkám, musím jít doleva, on útočí doleva. Ty brďo, tak já si dávám taky semka. Dívejte, jak mě drtí úplně šíleně, tady si hážu fireball. Super, on útočí strašně agresivní je. Já si sem dávám skarmu na obranu. Úplně dávám si sem Pekku. Dávám si sem zap. A konec. Zase remíza. Normálně teďka to budou samý remízy. No, jako, proč jsou samý remízy? Já chci vyhrávat, abych se přiblížila k aréně 11. Ale zase je dobrý, že nestrácím ty trofeje. Jendo, já myslím, že tady ten deck je super, taky se mi s ním dobře hrálo. Je možná, kdybych měla tady ty tři karty vylepšený, protože mám možnost si je vylepšit, nechtěla jsem utrácet tolik goldu, tak bych třeba nad tím hráčem vyhrála. To je škoda, i když v poslední sekundě mi zabil věž, takže kdybych měla lepší obranu, tak jsem vyhrála. Další deck, který si zahraju, mi poslal Neo. Je to tady s tou Xbou. A tady s tou Xbou strašně nerada hraju, protože s ní hrát neumím. Takže si myslím, že tady bude asi prohra. Psal mi Neo i taktiku, mám tu Xbou dávat tak, abych útočila na protivníkovou věž a pak tu Xbou bránit. Vidíme, no, myslím si, že teďka nevyhraju, tak já to jdu rovnou zkusit. Tak já dávám tu Xbou a dávám tady i Teslu a Baty. Baty a myslím si, že jsem to neudělala správně, protože to mám mrtvý, tak jsem to udělala blbě. Jsem tam asi vůbec neměla dávat, já jsem tam měla hodit gobliny nebo něco. Tak jo, tady si hážu obranu. Já chci říct, že tam má krtka, ale já vím, že to je minor, to není krtek. Šipy asi nejsou potřeba, ne? Nebudu utrácet elixir, jsou potřeba, já myslím, že ne. Asi, nebo možná i jo, docela dost mě to vyničili. Ty jo, možná byly potřeba. Dám tady teďka tato Xbow. Zkusíme, jestli udělá nějakou damage. Možná by mohla, on je možná bez elixíru, dívejte. A já budu bránit, a tam pošlu gobliny rychle. Jo, máme stejný levely goblinů, tak super. Jo, to se povedlo, jsem až překvapená, jak se to povedlo normálně. Já si nechám nabít elixír na obranu. To jsem ani nečekala, že se tak povede, dobrý.
Tak, já opět bráním. Ať mi ubere co nejmín. Teďka to stačí, ta věž to zabije, takže úplně bez problému. Já si tady dám obranu. Tady si dám taky obranu. Tady si dám baty a já myslím, že úplně v pohodě. Prostě ho semka už nepustím a vyhraju to. Pokud mě to teda teďka nezabije ten miner, ale i ta X-Bow pěkně do něho šla, takže já myslím, že super, že to mám vyhraný. Mám 30 sekund do konce. Můžu si tady postavit další obranou v pohodě, bude tady prostě střílet. Tady jsem šípy. Tam šípy a úplně, dívejte. On se ke mně nedostane. V pohodě. Cajk, tady si dám Knighta, tady si dám Teslu. 10 sekund do konce. Jo, on útočí do té Tesly, tak ta byla dobrá, ta Tesla. Dám si tady všechno prostě na obranu a vítězství, tak super. Sama jsem překvapená, jak mi to s tou X-Bow šlo. Nečekala jsem to, myslela jsem, že to bude jasná prohra. Takže Nio, děkuji ti tady za tento deck. Já myslím, že to je fajn deck, očividně ti sedí, máš to promyšlený, jak to hrát. A já jsem s ním taky vyhrála nečekaně, tak super. Poslední deck, který si dneska vyzkouším, mi poslal George. Jsou tady zase Barbariáni, je tu Hawk. Jsou tady tři spely, takže na to jsou zvědavá. Normálně se třema spelama nehraju. Pak tady mám Ice Golema, Archerky a Mega Miniona, takže to jdu vyzkoušet. Tak já si sednám taky Ice Golema. Asi hážu Fireball. Dávám semka tady ty. Čekám. Teďka bych je tam taky mohla tam hodit Hoga. Hážu ho tam. Nachystám si zap. Jsem ho tam asi mohla dát dřív. Jako udělala si pár hitů. Ubrala jsem mu trošku víc na damage. Asi sem dám archerky. Potřebuju dát tam tanka teďka. Tank. Ne, si hitl. Já jsem ho tam dala pozdě. Škoda, ten princ mi udělá velkou damage, takže dávám Mega Miniona. A jsem bez elixíru, takže teďka nechci vypítvávat elixír. Nemám teďka žádný spell tady po ruce. Vůbec se tam nedostala, jsem se tam vůbec, takže já dávám lob. A šetřím elixir, nic nedávám. Dávám tady asi Fireball. A ubere mi hodně, dívejte, jak mi strašně ubral. A nebo spíš na obranu teďka, dávám tady zase obranu, musím dělat obranu. Nemůže se ke mně dostat. Já se k němu vůbec nemůžu dostat, já tady bráním, já tady hážu lok, zase, prostě dívejte, zase už tady háže toho Hoga. A já se tam prostě nemůžu za žádnou cenu dostat, tak já ho tady taky hážu teda. Dávám tam lok, dávám tady zap. A teďka jsem se docela tam dostala, hážu fireball. Docela jsem se tam dostala. Tady dávám Mega Miniona na obranu, dávám archerky a on mě zabije věž, 20 sekund do konce. Jo, zabil mi věž. A já tam teďka taky pošlu Hoga, zbývá mi poslední chvíle. Mám teďka tady fireball nachystaný, dávám fireball. Ne, Hog se mi tam vůbec nedostal, dávám zap a ještě tady mám lock, 7 sekund do konce a to mi lock nezabije, takže to mám prohraný tady to. Škoda. Tento poslední deck byl od George se třema spelama, s tím jsem teda bohužel prohrála. Dnešní status teda dvě remízy, jedna výhra, jedna prohra, takže bodově jsem na tom asi hodně podobně jak na začátku. To jsem se té 11. aréně moc nepřiblížila. Už se nám blíží konec videa, tak já tady otevřu všechny ty čestky, co tady mám. Mám tady free chestu nebo tu daily chestu.
Takže nic, to bych byla hodně překvapená, kdyby tady byla legenda, ale padají tady. Mám tady silver chesty. Dneska žádná česta nebude nějaká speciální, jsou to takový ty klasický česty, co máme všichni. Ale tak říkala jsem si, proč to budu otvírat takhle přes den sama, když si to tady můžu otevřít s vámi. Tak, nic speciálního. Ještě otevřu teda tu golden chestu. Taky nic. A jdeme na tu crown chestu. Ne. Takže dneska bohužel žádná legenda. Dnešní video je už opravdu u konce. Všem moc děkuji, že mi posíláte deky, které si můžu vyzkoušet. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se krásně, ahoj!